Jo, Český kraj dlouhodobě podporuje vlastně softball v Ledenicích. Si uvědomujeme, že to, co tady dokázali vybudovat, ty týmy, které se dokáží umístit prostě na špičkách republikových soutěží, jak v kategorii mužů, tak žen, to je prostě úžasné. Ledenice se mohou zdát jako malé městečko, ale z pohledu softballu je to opravdu významné město, a nejen v jižních Čechách, ale v celé České republice. A to, že se tady dopracovali k tomu, že tu dnes probíhá tenhle velký evropský šampionát, je úžasný úspěch a podpora Českého kraje je vždycky tady na místě. Já z toho mám radost, že už se konečně můžeme potkávat. Samozřejmě, že musíme být trochu opatrní, ale nám se povedlo v Jihočeském kraji očkovat co nejrychleji. Jsme krajem, který má, řekněme, největší proočkovanost v České republice. Je důležité, že máme očkované ty věkové kategorie, které končily v těch nemocnicích, a já věřím, že už prostě proběhne správné léto, že už se budeme moct potkávat normálně, se ta situace vrátí do normálu, takže je pro mě velmi příjemné tady vidět zase nějaké lidi a bude moc fajn, když aspoň na závěr se tady budou moc objevit i diváci.